Přátelé, já vás moc vítám u dalšího videa. Dneska se budeme věnovat tématu, které jsem trochu nakousla na konci posledního videa. A věřím tomu, že je to zároveň téma, které se dotýká mnoha z nás. Všimla jsem si, že spousta lidí, a já jsem byla taky, je ve svých životech ztracena. Neví, kdo jsou, nebo co chtějí, co jsou jejich talenty, jak se můžou v životě uplatnit, kterým směrem by se měli vydat. A snaží se vlastně zjistit, co jsou třeba dary jejich duše, nebo co je jejich přidaná hodnota, jakým způsobem můžou být prospěšní pro druhé. Ono není vůbec divu, že my vlastně nevíme, kdo jsme. Protože když se ohlédnu za tím, jak to vlastně probíhá ve škole a během výchovy, tak tam nás učí tomu, že máme být nějakým způsobem poslušní, máme se přizpůsobovat tomu, co po nás chtějí dospělí, snaží se nás zařadit do nějakých škatulek nebo tabulek a my se učíme vyhovovat ostatním a nikdo nám neukazuje, jak máme rozvíjet svoji vlastní individualitu nebo jak si třeba máme ten svůj život zařizovat tak, aby to vyhovovalo nám, aby to bylo v souladu s námi. Je to přesně naopak. Takže potom není divu, že ve 30 nebo i někdy v 50 letech nevíme, kdo jsme a co chceme. Já sama jsem byla od dětství neuvěřitelně ukecaná. Pořád jsem se chtěla předvádět, pořád jsem chtěla, aby se na mě někdo koukal, abych jim mohla ukázat nějakou cvičební sestavu nebo abych jim mohla něco povídat. A samozřejmě není divu, že pro moji maminku hlavně to bylo velice unavující. Takže mě napomínali, říkali mi, že bych měla být klidnější, že bych se neměla tolik projevovat, že bych se neměla pořád tolik předvádět a tak dále. Takže jsem se naučila vlastně být stažená hodně sama v sobě, projevovat se méně, měla jsem špatný pocity kdykoliv, když jsem příliš mluvila. No a potom jsem dlouho vlastně nemohla najít způsob, jak se chci v životě realizovat nebo jak se chci projevit. Měla jsem tam tady tyhle ty omezující představy, že příliš mluvit je špatně a že bych měla dávat více prostoru ostatním, že bych se měla krotit. No a potom jsem šla přesně tady na načtení darů duše a zjistila se, že můj hlavní dar duše je komunikace. Takže teď si to představte, že malá komunikace se snaží nějakým způsobem projevit, unavujícím způsobem pro maminku, a dozví se, že vlastně ten její projev je špatně. Největším darem komunikace je právě to být autentická, projevovat se a sdílet nějaké svoje názory nebo tu svoji energii. A když se ta komunikace snaží upozadit, tak vlastně žije přesný opak toho, pro co byla ta duše stvořena nebo co je jejím darem. A takhle to má nemálo z nás. Dalším příkladem může být třeba krásné jemné duše. Protože my žijeme ve světě, kde je opravdu spoustu mužské energie. Takže nás vychovávají v tom, že bychom měli být silní, výkonní, dynamičtí. Jenže jsou tady duše, které jsou extrémně jemné, citlivé a které umí být laskavé, pečující. A právě v tom je ta jejich krása. Jenže tady tyhle ty duše mají pocit, že jsou slabé, že nejsou dostatečně dobré, že by měly být právě silnější, víc toho vydržet, že by měly zvládnout třeba nějaké stresující situace a snaží se udržet v takových situacích nebo v takovém prostředí, které není pro ně. A co se potom děje je to, že oni mají tendenci se v takové situaci zhroutit, vyhořet. A to vůbec není divu, protože když se jemná, citlivá duše dostane do nějaké stresující situace, kdy třeba pracuje v náročných podmínkách a musí dělat ještě noční, tak pro tu duši je to naprosto vyčerpávající a právě potom může dojít k nějakému tomu vyhoření nebo k tomu, že se ten člověk vlastně psychicky zhroutí. A je to proto, že ten člověk má nějaké omezující přesvědčení o tom, jaký by měl být. A je to přesný opak toho, jaký ve skutečnosti je. Takže když potom takhle celý život vlastně potlačujeme sami sebe a snažíme se nacpat do něčeho, co není naše, co nám není příjemné,
tak se nemůžeme divit, že jednak nevíme, kdo jsme, ale i to, že jsme vlastně nešťastní, unavení, vyčerpaní, frustrovaní a máme pocit, že ten život nedává smysl. Takže co můžeme udělat pro to, abychom se dostali do lepšího souladu sami se sebou? První je zahodit všechna přesvědčení o tom, jací bychom měli být. Všechno to, co nám v dětství říkali rodiče, učitelé, vyhodit z okna a už tomu nevěřit. Protože my se celý život pořád snažíme do toho stylizovat a hrozně tím sami sebe omezujeme. Takže vyhodit veškerá přesvědčení o tom, jaký bych měl být, co bych měl dělat, jak bych se měl chovat. Vykašlat se na to. Bod číslo 2 je začít být k sobě opravdu upřímný v tom, jaký jsem. Jestli jsem skutečně teda tak silný, jak se snažím dávat najevo, nebo jestli ve skutečnosti jsem úplně jiný. A tohle je jenom nějaká póza nebo role, abych naplnil právě očekávání těch dalších lidí. Takže být k sobě zcela upřímný v tom, jaký skutečně jsem. A bod číslo 3 je najít v tom, jaký opravdu jsem, tu krásu. Protože ať už jste jakýkoliv, jacíkoliv, tak každá ta vlastnost, každá ta schopnost má svoji přidanou hodnotu. A vy můžete být skutečně přínosní pro tu společnost jedině tehdy, pokud jste sami sebou. Protože jedině tak můžete zářit. Dám příklad. Pokud se zahradník bude snažit být zpěvák, protože mu to nějakým způsobem rodiče dávali najevo, že by měl být zpěvák, tak i když bude hodně trénovat, hodně se snažit a bude třeba v tom zpěvu celkem dobrý, tak nikdy nebude v tom zpěvu zářit natolik, jako bude zářit, když se stane tím zahradníkem. Protože tam vlastně může uplatnit ty svoje schopnosti, svoje přirozené talenty, půjde mu to mnohem snadněji, bude se tam cítit mnohem lépe a může se stát tím, že je to jeho doména, jeho talent, jeho místo na tomto světě, tak se může stát tím nejlepším zahradníkem na světě. Ale horko těžko se může stát nejlepším zpěvákem na světě, když to není ten jeho dar nebo schopnost. Takže jedině tehdy, když jsme na tom svém správném místě, ať už je to cokoliv, tak jedině tam jsme největším přínosem. Jedině tam budeme zářit, jedině tam budeme šťastní a jedině tam taky budeme čerpat tu svoji maximální hojnost. Takže si uvědomte, že nic není lepší nebo horší, ale důležitý je být sám sebou a být autentický. A jak poznáte, že jste na tom správném místě pro sebe, je to jednoduchý, prostě se tam budete cítit absolutně skvěle a víte, že není nic jiného, co byste chtěli ve svém životě dělat, že tohle je to pravý místo pro vás. Tak, a pokud cítíte, že s tím máte problém, že tohle je vaše téma, že si nedovolíte být sami sebou, nebo že se cítíte ztracení, nevíte, kdo jste, tak bych vás ráda pozvala do svého nového projektu Škola pro naplňující život, kde cílem je přesně to, aby se člověk dostal do souladu sám se sebou, se svojí duší, aby se osvobodil od všech tady těch přesvědčeních a emoční zátěže, která mu nedovoluje být sám sebou a naplno zářit. Takže první část tady toho školy pro naplňující život, skládá se to z celkem 3 částí, 3 ročníků. První ročník pro tady tu emoční svobodu je nyní otevřen, ale už za pár dní zavírám a začíná 6. týdenní kurz pro emoční svobodu. Pokud tedy cítíte, že je pro vás čas osvobodit se od nějakých starých zatěžujících emocí, tak mrkněte na odkaz dole v popisku pod videem, kde najdete veškeré informace, včetně náplně kurzu, ceny a popřemýšlejte, jestli je tohle něco, co by vám v této chvíli pomohlo se posunout v životě dál. Já vám moc držím palce, abyste našli sami sebe a našli to svoje místo, protože jedině tak může být člověk skutečně šťastný a žít naplňující život a to já si přeju pro každého z nás. Takže se mějte moc krásně a budu se na vás zase těšit u dalšího videa. Zatím, pa, pa!